Dobrý, chtělo by říct, letní podvečer, vážení posluchači. Přeji vám opravdu krásný letní podvečer. Tak zase jednou po čase se vyšlo místo na tento pondělní pořad, kterým vyjadřují vlastní myšlenky, vlastní názory a nepokládám pouze otázky hostům. Za tu minulý týden jsme měli pořad s hostem, takže ten pořad nebyl. A za tu dobu se událo několik věcí, se kterými bych se chtěl s vámi podělit o ně. Tak zaprvé byli jsme v sobotu se Soňou Zikmundovou na pozvání pana Vladimíra Štěpána v Samopších na jakémsi ustanovujícím sjezdu Jasanu, kde se tam zájemci domlouvali na nějakých regionálních organizacích a tak dále. Ale začátek toho setkání se nesl ve formě projevů lidí, kteří měli co říct. Zaprvé areál, kde se to konalo, sport areál, tak byl opravdu nádherný. Dobře se tam vařilo, dobře se tam sedělo i venku. Byla tam možnost poměrně laciného ubytování. Ovšem, cesta tam, to byl horor. Nás tam tahla navigace a najednou nás to zavedlo ta cesta, ta navigace na polní cestu, plnou děr, úzkou, že se tam dvě auto pomalu nevyhnula. No a jeli jsme po ní asi půl kilometru a říkáme si, no to asi ta navigace blbne, protože to není možné. Tak jsme se tam na té úzké cestě, tam byl jeden takový místo, tak jsme se otočili, že pojedeme zpátky do té vesnice a zeptáme se, kde ten sportareál je. Když jsme tam narazili na člověka, který to tam znal, jel tam a říkal, jo, to je po té cestě, to tam vede do tohohle toho areálu. No, takže jsme se zase museli hledat místo na otočení. No, můžu vám říct, že to byla cesta příšerná. Ale jinak to stálo, opravdu se mi to líbilo, protože tam byli lidé, hovořili tam lidé, kteří mají co říci, vědí jak, a byl bych rád, kdyby jim tato vláda dala prostor a poslechla je, jednala s nima, protože oni tam opravdu hovořili o problémech, které se tato vláda, které vůbec neřeší. Samozřejmě se tam ocitli lidi, se kterými, já jsem to teda čekal, že tam budou lidi, se kterými bych na kafe nešel, se tam opravdu takový lidi našli, takže jsem se jich nevšímal, ale zaregistrovali jsme tam jednu věc, konkrétně Soňa Zikmundová, protože já jsem si šel ven zakouřit, protože mě tam oslovil jeden člověk, že mi chce něco říci, a ona mezi tím se kolovaly tam prezenční listiny, kdo tam všechno byl. Znova opakuju, byla to prezenční listina, nikoliv listina, která by vstupovala do té partaje. No a tam byl nějaký mladý člověk, říkala Soňa, já byl venku, já jsem ho neviděl, protože jinak bych se na něho šel zeptat. A on si ty prezenční listiny, kterých bylo několik, tak si je ofocoval mobilem. Proč asi? Kdo to byl? Byla smůla, že jsem tam zrovna nebyl. Protože když mě oslovil ten muž, že mi chce něco sdělit, tak jsem říkal, dobře, tak půjdeme ven, já se tam zapálím. A nakonec to zase nebylo až tak podstatné. A takže jsem tohohle toho člověka neviděl. Ale jinak to bylo velmi dobré a jsem přesvědčen o tom, zaprvé jsem přesvědčen o tom, že ti odborníci, kteří se soustředili kolem Vladimíra Štěpána, takže by pomohli tomuto státu. Na druhou stranu jsem přesvědčen a obávám se, že vstupem do politiky si tito odborníci příliš nepomohli. Já se totiž domnívám, že za rok a půl v parlamentních volbách
nebudou mít šanci dostat se přes 5%. A zase přijde k tomu, co se dělo v posledních trojích volbách a čeho se obávám v parlamentních volbách do Evropského parlamentu tedy. Ale jinak ta akce byla v celku povedená. Další taková věc, která mě zaujala, se kterou se chci s vámi rozdělit, je, my jsme tam viděli, že natáčel tento, ozvučil celý sál a natáčel to Petr Bureš, to je náš známý, známého. Jezdili jsme tam k němu do Litoměřic, když tam byly ty akce všelijaké. A najednou se mi dneska stalo, že jsem to viděl někde na YouTube, ten záznam KTV Live. Já jsem tam nikoho z KTV Live neviděl, že by to natáčel někdo jiný, byla tam jenom jedna kamera. A ty záběry, které jsem viděl, tak ty byly přesně z těch pozic, co stála kamera Petra Bureše. Tak nevím, jestli mají nějakou dohodu o předávání si materiálu, nevím. Ale já jsem tam KTV Live neviděl. Tak, další věc. Zaznělo to tam, byl jsem rád, že možná i na naše upozornění a na telefonát s Vladimírem Štěpánem se na tomto setkání objevila i čtyřka na kandidátce do evropských voleb. Pan doktor Milan Urban měl tam taky projev, protože jsme mu předali docela zajímavé materiály, které by mělo vidět vedení SPD. Takže tam byla zástupce SPD i na tomto jasanském setkání. Tak a teďka se dostaneme k další věci. Mimo jiné se tam taky hovořilo o tom, jak nám naše vláda tady, myslím v kuloárech, v projevech to zaznělo taky sice, ale ne tak explicitně. Takže se hovořilo, jak nám tato naše vláda lže, konkrétně se hovořilo o Vítu Rakušanovi a jeho lžích o migračním paktu. A jako na potvoru, teď o víkendu se konalo v Hamburku velká demonstrace, viděl jsem videa, viděl jsem fotografie muslimů, kteří požadují zřízení chalífátu. Paradoxem na to je, že ministryně vnitra to odsoudila, ale městské úřady tuto muslimskou demonstraci povolili. Mimo jiné tam byl požadavek, že chtějí zřízení chalifátu v Německu, který by neměl povinnost dodržovat ústavu a zákony Německa, ale vlastní zákony. Pak tam byly různé transparenty, například muslimové už nebudou mlčet. A ono to mělo souvislost s celoevropským, v podstatě takovým masivním nástupem požadavků muslimů. Už jsem tady o tom hovořil s několika našimi hosty, že fakticky muslimové ovládají Švédsko, protože tam už ten policejní prezident řekl, že bez pomoci armády to nezvládne. Jo. Takže to je jedna věc. Tam už to psali dokonce naši mainstreamové noviny, že ve Švédsku migranti ovládli společnost. Teďko v podstatě něco podobného se snaží v Německu. Ale co jsem nevěděl, a dneska mi přišlo, těsně před vysíláním mi přišel mail, takže jsem to respektive mi to přišlo ve čtvrt na sedm, já jsem se k počítači dostal až později, těsně před vysíláním, takže jsem to nemohl ověřit. Takže prosím vás, teď tady přečtu ten mail, není to dlouhé, je to teda úderné, ale znova opakuji, neměl jsem čas tuto informaci ověřit, to znamená, že bych šel na internet na nějaké dánské sdělovací prostředky, abych si to tam ověřil, neměl jsem na to čas. Nicméně je to v souvislosti s tématem, o kterém jsem hovořil. Takže já to přečtu. Válka v Dánsku. Česká televize a další naše média mlčí. Na Slovensku naopak dávají záběry z ulice.
Takže jestli nás poslouchají tento pořad posluchači ze Slovenska, tak prosím o sdělení, zdali náhodou tyto záběry z Dánska na své televizi neviděli. Aby mi to potvrdili, protože jak říkám, nemám tohle ten mail ověřený. V Dánsku se hroutí právní stát díky tomu, že nízkofrekvenční džihád a gangy nebo gangy migrantů přebírají ulice. Tisíce incidentů zahrnující uvolněné šrouby kol na vozidlech, velké kameny, traverzy nebo barely s olejem, házené z dálničních přejezdů a tenké ocelové dráty napínané na cyklistických stezkách, které mají stínat hlavy nic netušícím cyklistům, rozšiřují mezi dámy rostoucí pocit hrůzy. Ve většině případů se ukázalo, že pachatelé pocházejí ze zemí nazvaných Menap, což je Střední východ až po Pakistán a Severní Afriku. Tak ti určitě prchají před válkou, tam žádné války nejsou. V posledním vývoji toho, co bylo charakterizováno jako masivní nízkofrekvenční džihád, gangy migrantů a uprchlíků arabského či severoafrického původu, nyní náhodně střílí nic netušící lidi v hlavním městě Kodani, čímž ohrožují život místních obyvatel i návštěvníků tohoto oblíbeného turistického města. Tři lidé byli zastřeleni a mnoho dalších poraněno díky divokému úsilí migrantů dosáhnout ovládnutí prostoru. Vzhledem k tomu, že útoky jsou zaměřeny zejména na mladé muže, ve snaze minimalizovat počet budoucích obětí, dánská policie nyní varuje všechny muže ve věku 17 až 20 let, aby se vyhnuli veřejným prostorům v Kodani. Preben Bang Henriksen, mluvčí dánské většinové vládní strany Liberal Venstre, je zděšen, jak rychlým poklesem bezpečnosti na veřejných prostranstvích ve dříve bezpečném a klidném království. Neměli jsme taková varování od policie od druhé světové války. Je to naprosto nepřijatelné, prohlásil Preben Bang Henriksen. Mluvčí opozičních sociálních demokratů Trine Bramsen v této věci souhlasí s liberální vládou a označila současnou bezpečnostní situaci za katastrofu. Po celá desetiletí kritici islámu a muslimské migrace varovali před nezodpovědnými liberálními politiky, kteří prosazují přijímání migrantů, zejména uprchlíků z islámských zemí. Dánští politici by proto neměli být překvapeni vznikem tohoto zákeřného násilí, ale předstírají, že jsou. Ve snaze omezit zhoršení bezpečnostní situace a stavu právního státu, dánský parlament souhlasil s tím, že bude na domácím území nasazena armáda. Toto nasazení bude dále omezovat schopnosti Dánska plnit své závazky vůči NATO. A to navzdory tomu, že vláda slíbila americkému prezidentovi, že zvýší výdaje Dánska na podporu vojenské aliance. A naše média v popředí s Českou televizí tuto maličkost jako obvykle zamlčují. Proto posílejte dál. Takže ještě jednou prosím slovenské posluchače, kdyby někteří Slováci tento pořad poslouchali, dejte mi vědět, jestli na slovenské televizi si záběry z Dánska objevili. Já, když jsem sledoval, tak na naší televizi nic, nikde se to ani nepsalo. Naopak se psalo, napsal to pan Šídlo, že my tady migranty potřebujeme, akorát, že voličům SPD budou ty migranti obsazovat chaty. Jo, takže já jsem to nečetl celý, protože tohohle toho člověka já nečtu, ale tohle bylo v nadpisu. Takže tady si z toho pan Šídlo, který je zaplacený, v podstatě ten kolaboruje s progresivisty a globalisty, proti českým lidem, tak si z toho dělá srandu a jak vidíme, v Dánsku žádají o armádu stejně jako ve Švédsku, prosím pěkně. Ve Švédsku už policejní prezident před časem požádal armádu o pomoc proti
gangům, které ve Švédsku používají i těžkou munici, to znamená třeba ty ruční raketomety, bazuky. Takže pan Rakušan bez toho, aby se s někým poradil, aby o tom informoval veřejnost, aby o tom informoval sněmovnu, tak si jel do Brusele a podepsal migrační pakt. A lže, že tam jsou pro nás výjimky, když to není pravda, ten pro Českou republiku tam, vůbec se tam Česká republika nezmiňuje. Tam je, že mohou některé státy se z objektivních důvodů požádat o výjimku přeposílání množství migrantů. Ale Evropská komise tuto žádost buď odsouhlasí, anebo neodsouhlasí a ten stát ty migranty bude muset přijmout. Taková to tam je skutečně a pan Rakušan jako obvykle lhal. Takže to je to, co jsem chtěl k tomu říct. A teď ještě jednu věc, vážení, to je politika. Před časem, je to asi zhruba 2 měsíce, na nějaké televizní debatě na televizi Prima prohlásil, a já jsem to dostal zase, protože jsem to dostal na videu, Andrej Babiš, že si dokáže představit po volbách v roce 2025 po volební spolupráci, to znamená koalici s SPD. Jenomže teď je před volbama do Evropského parlamentu. Mnozí z našich lidí, a viděl jsem to i v těch samopších, když jsem se s několika lidmi bavil, kteří tvrdili, že ty volby jsou nedůležité, že tam se stejně nemá ceny, jsou důležité. A já už to tady opakuju jako kolovrátek. V současné době mají pronárodní strany proti globální nebo proti globalistické strany mají v západní Evropě našlápnuto k velmi solidnímu výsledku. Nejvíce poslanců má v Evropském parlamentu samozřejmě Německo, protože tam je počet europoslanců stanoven podle počtu obyvatel. A právě tam je nyní druhá nejsilnější strana podle výzkumu veřejného mínění, v některých oblastech dokonce už první AfD. A zavládla v německých kruzích hysterie, strach, panika. A to by nebyla česká vláda, to by nebyla česká biska, aby si nepřiložila polínko proti AfD. Inu a najednou tady má video, ve kterém požaduje pan Bystroň, který mimo jiné, mám takový dojem, kandiduje taky do Evropy, za AfD nějaké techtle-mechtle, že chce z Voice of Europe a že chce od nich za rozhovor nějaký peníze. Pak tam byl ještě jeden poslanec, jehož jméno si nepamatuju. Snad jsem mluvil Kach nebo Krach nebo tak nějak, nevím. Pan Bystroň řekl, že by mu měli dát opravdu celý ty záznamy, jak to vzniklo a tak dále. Já nevím, jestli to bylo o penězích, nebylo o penězích, nevím. Ale vím jednu věc, že to je staršího data. Je to staršího data. A tak se Česká republika snaží zprávou BIS německé tajné službě ovlivnit německé evropské volby. Nic jiného než snaha o ovlivnění německých voleb to není. Pamatujete, že se pořád vykřikuje, že Putin ovlivňuje volby a já nevím, co ještě a že se snaží nějak to. Já jsem se nikdy nedočetl, že by ruská tajná služba natočila nějaký video s nějakým cizím poslancem a poslala to české vládě. Česká vláda to poslala měsíc před volbama nebo měsíc a pár dní před volbama do Evropského parlamentu a okamžitě se tady rozjela veliká aféra. Podle mého názoru je to na diplomatický konflikt, protože to je ovlivňování voleb. Ale ono to těm německým vládnoucím stranám vyhovuje, protože se té AfD bojí stejně tak, jako se tady ty naši boje SPD u nás. A právě proto najednou vyšla na mainstreamu informace,
že ve Znojmě, nebo ve Zlíně, já teďka nevím, zkrátka někde ve Znojmě, ve vedení města je SPD, a to, že hlasovalo pro migraci, jak je to možné, že SPD hlasovalo pro migraci? Samozřejmě to byla lež. V tom městě je místostarostkou paní za SPD, která okamžitě natočila video, jak to vlastně bylo, a vůbec se nejednalo o žádnou podporu migrace. Nehledě na to, že o počtu migrantů ve státě nerozhoduje nějaké městské zastupitelstvo, ale stát, parlament, tedy sněmovna, senát a hlavně vláda. Takže zase to byla jenom snaha vyseknout něco, a to vykoluje po to vyjádření té místostarostky koluje po internetu, mě to Tomio Okamura poslal taky, Martin Duka to pověsil na naše stránky, protože je to zase jenom lež. Ono těch lží je stále víc a víc. Takže to byla další věc, která je naprosto jasná, že směřuje k evropským volbám. A teď mě to nedá, abych se o těch evropských volbách nezmínil. Já jsem s hrůzou zjistil, že český národ se nedokáže poučit z chyb. Do voleb v roce 2021 šlo asi přes 35 stran a hnutí, které dostali 1 170 000 hlasů, včetně KSČM a ČSSD, které se nedostali do sněmovny. A byly to zavedené známé strany. Následné volby dopadly stejně. Senátní volby. Zase se do Senátu, který má 81 poslanců, dostala jedna jediná pronárodně zaměřená kandidátka, paní Zvěrtek-Hamplová. Všichni ostatní do té třetiny Senátu, kde se každé dva roky volí třetina Senátu, tak všichni ostatní byli globalisti, progresivci, libgardi, zkrátka straničtí kolegové pěti demolice. Ze všech stran. Teď kandiduje 30 stran do Evropského parlamentu. Kandidují strany, které vznikly jenom kvůli této volbě. A po těch volbách, protože budou neúspěšné, zase se zruší a nebo upadnou do zapomenutí. A zase se dojde k tomu, že se hlasy pronárodně, záměrně neříkám vlastenecky, pronárodně zaměřených voličů rozprsknou do několika desítek stran a nakonec, protože předpokládám nižší účast, já jsem optimista v tomto, já právě v těch samopších jsem byl jediný v tom kolektivu, jak jsme se tam potom bavili, protože po té oficiální části se tam potom lidi v hloučcích bavili, tak jsem byl jediný, který jsem předpovídal, že tyto parlamentní volby, evropské parlamentní volby do Evropského parlamentu, že budou mít kolem 40% účastí. Oni se mi smáli a říkali, budeme rádi, když jí bude 20%. Tak uvidíme, já jsem přesvědčen o tom, že to bude víc těch lidí, právě protože letos se o ty parlamentní volby, myslím evropské eurovolby, zajímal víc mainstream a hovořil o tom, takže snad tam přijde víc lidí. Bylo by to dobré. A proč? Čím je menší účast, tím míň hlasuje potřeba pro mandát. To je přesně totéž jako v senátních volbách. Já jsem si někde dočetl, že byl senátorem zvolen, tady já nevím, nějakou vesnici nebo město, je to u Prahy, která je přifařená teďka k Praze, tak syn režiséra Smoljaka, který ho zvolilo celkem asi 2130 lidí. 2130 lidí stačilo na místo v Senátu. 6 let života jak prase v žitě. Od té doby jsem o panu senátorovi Smoljakovi neslyšel v médiích ani jediné slovo.
ale bere, penízky bere samozřejmě, proto tam šel. A nevíme o tom, jestli cestuje stejně jako pekárka, která si z toho udělala luxusní cestovní kancelář, kterou platíme my všichni. A já se obávám, že právě, i když tam bude větší procento lidí u těch voleb, bude potřeba tím pádem víc hlasů na mandát, že se zase ty hlasy těch pronárodně cítících lidí rozprsknou do marginálních stran, marginálních osobností a lidiček, kteří zkrátka jenom zkoušejí štěstí, co kdyby to vyšlo. Protože jsem přesvědčen o tom, že většina lidí bude volit známá jména. Ale hodně lidí, a teď se vracím potom, se vrátím k jednomu našemu posluchači, který mi to zoval do jiného pořadu, tvrdí, že správný vlastenec volí protisystémové strany a nevolí systémové strany. To mi právě napsal ke Slovensku, když jsem řekl, že tam ty lidi mají rádi svoji vlast a volili tak, jak volili, jak v parlamentních, tak v prezidentských volbách. A on mi řekl, že pravý vlastenec, to nejsou vlastenci, že pravý vlastenec volí protisystémové strany. A právě tomuto člověku bych chtěl říct jednu věc. Protisystémové strany mají mnohdy program, který je jak vyšitý z anarchistického předminulého století slovníku. To jsou strany, které odmítají naprosto všechno. Jakýkoliv právní řád, jakýkoliv volební řád, všechno. Naopak, lidi, kteří se hlásí k těm hrdým vlastencům a volí jenom protisystémové strany bez ohledu na to, jestli se vůbec mají šanci někam dostat, tak de facto škodí vlastnímu státu, kterému by měli pomoci. Oni mu škodí tím, že promarní svůj hlas. Jeden hlas není nic. Staré čínské přísloví říká, jedna kapka kámen nerozruší, tisíc kapek kámen nerozruší, ale milion kapek a kámen praskne. Takhle to je. Jeden hlas není nic, ale když jich je potom 100 000, který se takhle vyhodí, tak ti lidé, kteří si taky říkají vlastenci, fakticky té vlasti tomu národu škodí tím, že umožní těm systémovým tvrdým, systémovým proglobalistickým, proevropským stranám umožní dostat se k lizu a vyhrát. Takže já jsem přesvědčen o tom, že Slováci byli velmi, velmi moudří a rozumní, že neuvěřili slibům těch nesplnitelným slibům těch stran a straniček, které horovali, srdce jim hořelo pro vlast, já nevím, co ještě. Tyhle ti vůdci těch stran a straniček do těch volb, já nevím, jak to mají ve Slovensku, na Slovensku, ale budu mluvit o nás, ti tam jdou s vidinou 1,5% vážení. Co kdyby nám vyšlo 1,5%? A my jsme měli na 4 roky vystaráno finančně. Řeknu případ. Kdysi dostala, a to můžu říct na rovinu, protože o tom mluvil Petr Hanik přímo u mě v rádiu tady a následně, ještě když tady byl u nás, tak jsme se o tom bavili. Kdysi byla ve volbách strana Suverenita pana Petra Hanika, paní Jany Wolfové a paní Bobošíkové a dostala asi 4,7%, měla těsně pod hranicí vstupu do sněmovny. A dostali za to 30 milionů korun. Já jsem se pana Haniga ptal, jak s těma penězma naložili, jak to dali těm voličům, co bychom dávali těm, co nás volili, proč bychom něco dávali. My jsme si to rozdělili na 3 díly. Já vám, počkejte, pane Hanigu, vy jste si každý vzali z těch peněz od státu, samozřejmě v průběhu času, 10 milionů korun, no jistě. A to ještě měl vztek, že tam paní
teďka nevím, jestli Bobošíková pozvala Wolfovou, nebo opačně, zkrátka, že se museli dělit ještě se třema, že původně to mělo být se dvěma. A to je přesně ten důvod, proč tyto lidé, tyto vůdcové těch straniček, pidi straniček a já nevím, různých uskupení, se snaží mocí mermo uspět aspoň na to 1,5%, aby se měli dobře. Je jim úplně putná, jak to dopadne s Českou republikou. Je jim úplně jedno, jestli se dostane k moci pěti demolice nebo někdo horší. Piráti, jestli to vyhrají, nebo jestli to vyhraje ODSka, nebo jestli to vyhraje dokonce TOPka 09 s geniální paní předsedkyní. Je jim to jedno. Oni tam jdou s nadějí 1,5% a více, protože 1,5% je minimum pro to, aby dostali státní příspěvek na chod strany. A ono to taky může udělat, jak říkám, 30 milionů korun. A to už jsou pěkný peníze, když jsou tam třeba ty tři vůdcové, že jo? Takže to je ten důvod. A všichni ti, kteří budou volit takzvané protisystémové strany, protože já rozumím protisystémové strany, to jsou strany, které naprosto odmítají spolupracovat s jakýmkoliv systémem, který u nás panuje. Ne, že by byli pro opozicí, ale oni nesmějí být ani spojováni s nimi. Takže to je přesný, dosáhne se přesný opak. Podpoří tito lidé, kteří volí protisystémové strany, ty malé, zbytečné, tak podpoří vládnoucí zločineckou pětidemolici. A jestliže do evropských voleb jde 30 uskupení, já jsem si s hrůzou přečet lidé, jména některých lidí, kteří tam jdou, a stran, no je to normální polevala hrůza. Proto se klidně může stát, že vzhledem k tomu počtu těch stran a promarněných hlasů opravdu může být nejsilnější uskupení v Evropském parlamentu z pětidemolice. A já tady opakovaně říkal, že pokud by pětidemolice v evropských volbách dostala na frak, to znamená volit jenom ANO a SPD, tak by mohlo se ta jejich spolupráce trošičku více rozhádat a rozkymácet. Už teď jsou tam dohady, už teď jsou tam pře, už teď tam nechtějí lidovce na čele, chtějí tam ODSku, jo, už jsem se takových informací dočetl. Ono už mám takový dojem, že už se nemůže měnit to sestavení, jo. Ale ty diskuze tam mezi těma partajma probíhají dál. A jediná šance, jak by se rozhádali, je, že by dostali na frak. Máme 21 poslanců. Kdyby 15, 16 poslanců bylo třeba s KSČM, s ANO a SPD, tak by to tu koalici mohlo parádně rozhádat a není vyloučeno, že by se i rozpadla. Protože už teď jsem zaregistroval z ODS hlasy, že neví, proč by se s preferencemi ODS měla svý stopka, která má 2,3% preferencí a kdyby šla sama, tak se nemá šanci se do sněmovny dostat. Na druhé straně to platí o lidovcích. A už, protože mám spoustu známých v ODS, tak už, panečku, se tyto hlasy ozývají. Že se tyhle ty dvě strany, lidovci a TOPka, že by to byla trojkoalice, ODS, lidová strana, ČSD, ČSL, KDU, ČSL a TOP 09, že se s nimi sveze. Že se s nimi jenom sveze. A kdyby dostali v těch evropských volbách pořádnou nakládačku, věřte tomu, že by to zanechalo na těch politicích stopy a že by se mohli rozhádat. A oni už se od začátku nemají rádi Piráti a Stan, protože Stan od začátku udělal na Piráty velikánský podraz. Oni se domluvili, že budou říkat svým příznivcům, aby nekrouškovali, Piráti to dodrželi a Stanaři tajně řekli krouškujte, krouškujte, krouškujte. A Piráty naivní hlupáčky, mladý, neskušený, převálcovali jak parní válec asfalt. A
tím, že jde do voleb 30 stran, tak zase se obávám, že tam budou propadlé hlasy. A to je přesně to, co psal pan posluchač. Že jsou... Ono se říká, já nevím, proč vadí SPD. Michal 62 mi napsal v jedné SMS-ce, že volí Alianci pro mír, protože má ve svém programu vystoupení z NATO, vystoupení z Evropské unie a odmítá euro. Co pak pan Michal ztratil paměť? Než vznikla nějaká Aliance pro mír nebo za mír, nebo jak se to jmenuje, tak už tady SPD celou řadu let tvrdí totéž. Totéž a snaží se to prosadit do parlamentu. Ale najednou se objeví Amerika, někdo s tím přijde, budeme je volit, se tam stejně nedostanou. Já mám takový dojem, že to je ta Aliance pro mír, že to je pan generál Blaško a já nemám rád zrádce. Já jsem kamaráda, přítele nikdy nezradil. Když jsem se s ním ocitl v naprostém rozporu, tak jsem šel za ním a řekl jsem, hele, kamaráde, máš naprosto jiné názory, nemá cenu, abychom si překáželi navzájem, ty si jdi svou cestou, já si jdu svou cestou, ale abych zradil společný tón, jsem nikdy neudělal. A vadí mi to. Takže to je, vážení posluchači, to, o čem jsem chtěl... Jo, a ještě o jedné věci jsem chtěl hovořit. Vrátím se k tomu, co jsem nakousal, utekl jsem od toho. Že před nějakým časem, já nevím, jestli je to 2-3 měsíce, mluvil pan Babiš v té Primě, že si dovede spolupráci s SPD uvědomit, představit. A najednou jde proti tomu. Jo? V kuloárech ale hovoří úplně jinak. No samozřejmě je to boj o voliče. Ano, potřebuje co největší náskok. Ano, chce v Evropském parlamentu získat co největší počet europoslanců, aby si tím pádem ještě zvýšil popularitu, protože se říká, že čert dělá na větší hromadu, a za rok a půl, aby to zúročil ve sněmovních volbách, kdyby bylo ideální, kdyby získal 40-42% a nemusel by se ohlížet na žádný koaliční partnery. To ani nemluvím o tom, kdyby získal 50%, to se ještě nikdy nestalo. A tak usiluje o voliče SPD pan Babiš a proto hovoří proti SPD. Jenomže uvědomte si jednu věc. Babiš je obchodník. Babiš si dokáže dobře spočítat, že teď může tou svojí rétorikou nahnat pár stovek nebo tisícovek nerozhodných voličů SPD, protože žádná strana pěti demolice nebo ANO nemá tak vratké voliče jako SPD. Je tam část skalních, zaplať pánbu za ně. To jsou lidé, kteří tvrdí, že budou volit SPD, kdyby čert na koze jezdil. Ale velká část těch voličů nejsou takhle zaťatí SPDáci a ti jsou vratcí, ti jsou velmi dobře zmanipulovatelní. No a právě na ty útočí Andrej Babiš. Kvůli eurovolbám. Čím více europoslanců, tím větší prestiž partaje. Ať se nám to líbí nebo nelíbí, je to tak. Proto to dělá ten Babiš. Do voleb do sněmovny je 1,5 roku. A teď je všeobecně známo, že Andrej Babiš už teď jedná zásluhou zveřejňovaných preferencí s potenciálními spolupracovníky, koaličními partnery. A nebyl by to Babiš, aby nejednal se všemi. On jednal i s Tomiem Okamurou. On jednal s Fialou. On jednal s Rakušanem. On jedná se všemi těmito třemi stranami, protože jenom tyto tři strany mají možnost spolu s ANO vytvořit většinovou vládu. Ale co by asi řekli voliči ANO, kteří volí právě Babiše kvůli tomu, že nemůžou ani cítit Fialu, jeho vládu a ODS? Co by asi
tito voliči Babišovi řekli, kdyby se spojil s jejich nenáviděnou ODSkou a Fialou? Co preference? To by byl velký problém. Totéž je ještě s víc nenáviděným stanem mezi lidmi. Ještě víc nenáviděnější právě kvůli Rakušanovi. Myslíte si, že by ti voliči ANO, kteří jsou zásadně proti pětidemolici, mu to odpustili? Já si myslím, že ne. A proto si myslím, já osobně, nikomu to nevnucu, ale já osobně si myslím, že pokud by voliči SPD byli tvrdí, pokud by neuhnuli a opravdu SPD získalo 12, 13, 14%, tak, aby se bez ní nedala složit žádná vláda, tak to by byla jediná záchrana této republiky. Jediná záchrana. Oni by neudělali zase. Voliči SPD si myslí, že kdyby se dostala jako slabší, mnohem slabší koaliční strana do vlády, takže by mohli plnit 100% svůj program. To je nesmysl. To by museli být oni tou silnější stranou a to nejsou a nikdy nebudou. Takže oni by byli rádi, a vím to já stejně jako to ví Okamura a všichni přední politici z SPD, že by museli slevovat ze svého programu a to takže hodně, pokud by chtěli být ve vládě. A jsme zase u problému. Už teď mi píšou posluchačky především, proč bych měla volit SPD, takových let je u vlády a nic neprosadili. Vidíte to? Lidi si ani neuvědomí, někteří samozřejmě, naši posluchači to vědí, ale někteří si neuvědomují, že pokud ta strana je ve sněmovně a je v opozici, takže má asi tolik možností ovlivňovat tu vládní politiku především kvůli složení, který tam je a kvůli lidem, kteří tu vládní většinu představují, jako ti lidé, co píšou ty dopisy. To znamená nulovou šanci. Ale někteří si myslí, že ve sněmovně tak je u vlády a nic nedosáhli. A teďka si představte, co by se mezi voliči SPD dělo, kdyby skutečně se vytvořila, ono to vypadalo podle těch propočtů asi na 103, že by udělala vládu s ANO. Co by to znamenalo? Voliči SPD by požadovali, aby se splnilo všechno, co SPD má v programu. SPD by to nikdy nemohlo splnit, protože nevyhrálo volby. Byli by rádi, kdyby splnili základní, se dohodli a splnili základní nejdůležitější body. A byli by zase špatní. Proboha, proč ti lidé neuvažují normálně trochu logicky? SPD je strana, která má dlouhodobý stanovený program, neuhýbá z něj, nemění ho a já bych si docela přál, aby se do sněmovny dostala nějaká ještě další strana s podobným programem, jako má SPD a mohli se spojit, aby byli silnější. Ale pokud by šla SPD do vlády ANO, tak vážení přátelé, věřte tomu, že by to bylo tak obtížné prosadit nějaké hlavní body proti Babišovi svého programu, že by se divili. Takže asi tak to jsem vám chtěl dneska říct. Teď se podívám na SMSky, jestli tam nějaké jsou. No a můžete už i do té 8. hodiny ještě i volat. Není problém. Tak tady máme, jo, tady mi posílá zase dvě SMSky zablokované číslo. Víte, mě zaráží jedna věc. Já mám lidi, kteří mi nadávali, sprostě nadávali, uráželi a psali i takové SMSky, tak jsem je zablokoval. Protože každý má právo sem napsat SMSku, každý má právo sem zavolat. Ale já mám právo se s některými lidmi bavit a nebo nebavit. Protože máme přece stejná práva. A přesto tito lidé mě zahlcují SMSkami, i když já ani nevím, co píšou, ani nevím, co to je za číslo, jenom se mi objeví, že přišla zpráva ze zablokovaného čísla. Tak mě vysvětlete,
co to ty lidi vede k tomu, že si furt píšou SMSky bez jakékoliv odezvy. A říkám to tady velmi často, že ty SMSky ani nečtu a protože nemůžu ani číst. Ani nechci. A furt píšou. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, to já si rád k vám zavolám, ať mě znáte. Zdravím posluchače Svobodného rádia. Nemá vůbec cenu se k těmhle těm, jak máte, pane Kapale, zablokovaný, vůbec se nemá cenu. Ne, mě Pepo zaráží jedna věc. No. Já kdybych psal někam, někomu 30 SMSek za týden a nebyla tam žádná reakce, tak toho nechám. Jo, proč bych to dělal? A tady ten tak fond? Oni jsou placení. Jo, oni nevědí ani, že třeba máte zablokovaný, oni tam musí psát, protože jsou placení. No, jo. Jedině, no. No, je to opravdu to. A já k těm volbám, tak určitě s váma souhlasím. Prostě tak u mě je známý, že jsem od prvopočátku voličem SPD, u mě se nic nezměnilo. Akorát mě právě zamrzel pan Blažko, to taky víme, jak to tady všechno bylo. Ano. Ano, a mě třeba mrzí to, že my máme dva kroužky, že jo, v tom hlasování. Já nevím kolik, já se na to musím přesně zeptat. Norma, já mám takový dobře, den, že tři, tak dejme tomu, že já mám, nevím. Dejme tomu dva, jo, jedno jestli dva nebo tři. Ale mě třeba mrzí to, že ten kroužek nemůžeme, jakože si nemůžeme zvolit třeba dvě uskupení, jo, protože plno lidí, kteří mají takovýhle ty ega, jak jste to zmiňoval, tak si uleví tím, že dají toho svýho, jo. Ale ten druhý kroužek by dali třeba už SPD a tím by ty preference jakoby rostly, si myslím já. Nevím. Jenomže, Pepo, tohle to, co říkáte, tak ten způsob volby je pouze v komunálních volbách. Jen si vzpomeňte, v komunálních volbách vám přijde velký arch, kde je napsaný jo. Všechny strany a všechny kandidáti ze všech stran a vy tam můžete zaškrtat tolik kandidátů napříč všemi stranami, kolik je počet členů zastupitelstva. To jsou jediné, já tomu říkám, že to jsou nejdemokratičtější volby, protože to nejsou stranické volby, ale opravdu, a já to tak dělám každý rok od samého začátku, co od 90. roku, že kroužek škrtám napříč politickými stranami lidi, o kterých jsem přesvědčený, že budou dobří. Ale tady u těch ostatních voleb to je čistě stranické, takže můžete to je volit jenom jednoho, no, jednu stranu. To je špatný, jakoby, protože tam mám stejný názor na ty volby jako vy, pane Kapale, že ty hlasy, tím, že je 30 takových uskupení, najednou tam je 10-15 nových, nebo půlka je úplně zase nových nějakých, včetně toho Jasanu a tak dále, tak se to prostě rozdělí. Támhle 500 hlasů, támhle 1000 hlasů, jistě, támhle ano, tohle ano, a zase se nám budou smát prostě, jo. Než jak, přesně jak jste to říkal, než aby jsme volili tu zajetou stranu, která opravdu tam bojuje od té doby, co tam je. Akorát lidi nechápou, tam se to taky zmiňoval, nějaká paní, že oni jsou ve vládě. Pane Bože, SPD ona ve vládě ona nebylo. Nenapsala ve vládě, ona napsala u vlády. No u vlády, nejsou ani u vlády nikdy nebyli. No. Že jo, byli vždycky jenom v opozici, od té doby, co jsou v parlamentu. A z opozice nelze nic přeci protlačit, jo. Tam je lze, právě potřeba získat lze, ty mandáty. Pepo, lze. Lze, ano, omlouvám, ale ne tak jednoduše. Ne, jo, ne v této koalici pěti demolici. Tahle ta pěti koalice, ano, tak tady vůbec, tady to, no, tato zablouchala. Když byl premiérem Babiš tak, ano, tak tam protlačili něco. Jo? Něco protlačili. Ano. No je to prostě takhle, no, že opravdu, a nevěřím tomu, že lidi jsou probraný, anebo že lidi jako věděj a tohle nevěděj. A bude to fakt jako hrozný. Ty volby, si myslím, že se není na co těšit. Já jsem včera, nebo v sobotu v těch samopších nechtěl vůbec mluvit,
Ale když pan Jandejsek hovořil o tom, že dává žaloby a doufal v nestranné soudy, tak jsem musel říct, jak ty soudy vypadají. A mimo jiné jsem tam právě řekl, aby to, co říkám tady už 10 let, máte spoustu známých. Říkejte ty naše názory těm známým a když to řeknete 50 lidem a u 5 uspějete, tak je to úspěch. Oni to budou říkat dál. A tam se do mě pustil nějaký člověk, že to je nesmysl, že ty lidi, že on se s nima baví a že se nenechají přemluvit. Já jsem říkal, tak jste asi mluvil s těma 45 ostatníma, kteří se nenechají přemluvit. Tak to zkoušejte dál. Ale ono to tak jde. Já to vidím třeba i na příkladu vlastních rodičů, jo. Když jsme začínali s SPD, tak my jsme přeci byli furt xenofobové, rasisti, oni nevěděli z začátku, jak nás nazývat, jo. Pak to přecházelo k dalším osočováním a těmhle těm, co oni to dneska jsme, chcimírové, že jo. Adizováti. Ale naši rodiče, co třeba prokoukli teďko, dejme tomu 2-3 roky zpátky, tak volí taky SPD, což jsem rád, protože musel jsem to ale do nich hustit, musel jsem to přesně prostě tak, odbavit. O to jde, ano. A ona vždycky, nech tu politiku vždycky, ale pojď se bavit o čem jiným, mámka vždycky, jo. Říkám, dobrý, jak jsem ji nechal, ale přijel jsem zase na návštěvu a ono to chce pomalu, ono, když na ty lidi se tlačí, tak to taky nechtějí slyšet, jo. Ono se musí každou přesně tou návštěvu, říkáte, pomalu, vždycky jenom něco prohodit, nahodit, ale nehned. Pak máte lidi, se kterýma nehnete, jo. Ano, to tak, ale to také, ano. Teďka si vemte, ale tak to už vím. Teď si vemte, že ti rodiče jste přesvědčil a oni se budou bavit třeba s nějakýma svýma kamarádama a řeknou, člověče, ale my jsme teďka přišli na to, že to SPD není blbý a tohleto. A oni se taky baví se svýma kamarádama. A taky to můžou předávat dál. Jak myslíte, že se za druhé války předávaly informace? No šeptandou. No tady nejhorší, že pořád sledují tu televizi. Jo. No to je ano, ano. To je ten problém. No. Oni by byli vždycky... Nejvíce naštvávám mamka, když začnu se bavit o válce. Jo. Že nás čeká, no tak to úplně, hele, nech mě, tady mám noučata, tohle to vůbec jako nahodiný téma mi nečekne. No protože z toho mají ty lidi strach. Strach, tak ano. O tom nechtějí mluvit. No, to je přesně. Je to logický, to je takový už má člověk lidský mozek, který automaticky vytěsňuje všechny nepříjemnosti. Jo, nechtějí o tom slyšet, nechtějí o tom mluvit. Pak jsou nepřipraveni, ale je to lidská přirozenost. Tak jo, bude se blížit 8. hodina. Tak jo, Kapale. Tak děkuji se. Moc za hovor, pozdravuju všechny posluchače Svobodného rádia a volte SPD, pokud máte vlastenecké srdce. Asi takhle vám to řeknu. A já osobně volím přesně jako vy, 2 a 4. Já taky, ano, ano. Tak jo, Pepo, díky, mějte se moc hezky, naschle. Taky, naschledanou. Tak, vážení přátelé, Pepa to řekl přesně, je 20. hodina, takže my si dáme teď 4 hodinku přestávku a pak se budu věnovat dalším SMS-kám a telefonátům. Budu se na vás těšit. Je po přestávce a já tady vidím, že nám to spadlo o přestávce, no ale zase se to obnovilo, takže nám ubyli posluchači, to se nedá nic dělat, on někdy ten internet blbne a ten provizor spadne. Takže pokračujeme, i když říkám, posluchači ubyli. Podívám se na další SMSku. Zdravím, pane Kapale, i když se mnou nesouhlasíte, tak na páteční připomínku odpovídat nemusíte, ale ještě něco bych měl. Já jsem o tom hovořil právě. Ohledně Slovenska, konkrétně Fica, jak vám nedávno volal jeden Slovák, který řekl, že Fico vyslovil podporu Ukrajiny pro vstup do EU. Toto Fico skutečně řekl při návštěvě Ukrajiny, aby namazal asi ukáčku med kolem huby. Prohlásil to někdy před 10 lety, samozřejmě ještě předtím, než otočil kabát o 180 stupňů. Marek od Pardobek, PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nestoupit a EU nebrat. Takže pane Marku, já jsem o tom hovořil, že jsem si na to pamatoval, tak jste mi to tady psal posledně. A já vám to řeknu asi takhle.
Samozřejmě, že žádný politik, ani Orbán, nebude naplňovat všechny představy lidí, kteří mají zájem o tu svou zemi. Ono to totiž nejde. Už to říkal Niccolò Machiavelli ve středověku, že politika je umění možného. To znamená, že ti politici musí se chovat tak, aby vůbec mohli existovat, že nedělají věci, které jsou i proti jejich mysli. To je jedna věc. Druhá věc. Člověk, který má určitý směr a neuhýbá z něj pod vlivem žádných nových informací ani během let a času, tak se stává dogmatikem. Dogma je neměnná událost, neměný význam slov a neměný postoj. To jsou dogmata. Na těch je postavená římskokatolická církev, na dogmatech, o kterých se zkrátka nediskutuje. A pokud někdo diskutuje, tak ho hodíme ve středověku na hranici a dneska ho dehonestujeme jinak. Takže jestliže Fico před 10 lety něco řekl v roce 2014, tak to bylo možná ještě před tím průšvihem na Donbasu, nebo jestli se k tomu teprve schylovalo, to nevím. Ale to, co říká teďka, toto je důležitý pro Slováky, to, co říká a co dělá teď, tak si myslím, že dělá proto Slovensko mnohem víc, než dělal tehdy. Například on prohlásil, že jsou proto, aby stejně jako Maďarsko obchodovali a nakupovali plyn a ropu co nejlevněji od toho, kdo to nejlevněji prodává. To je pro Slováky výhra, protože podívejte se, my to kupujeme ruský plyn, ruskou ropu přes Německo, máme to drahý jako pes. Na druhou stranu podívejte se na Orbána. Orbán není nějak velký příznivec Evropské unie, ale zároveň nechce z Evropské unie vystoupit. A na druhou stranu Orbán souhlasil s výstavbou a se smlouvou, obranou smlouvou, jako oni to s Američanama. A přitom dělá proti migraci strašně moc a pro Maďary dělá taky strašně moc. Například vyhodil Mezinárodní měnový fond, vyhodil Serešovu univerzitu. A na druhou stranu ale si tam nechává Američany. Žádný politik nikdy nebude naprosto skvělý a čistý. To se tvrdilo jenom o Adolfu Hitlerovi a Josefu Stalinovi, že byli neomylní a že byli naprosto úžasní a božští. Ale jo, takže víme, jak to všechno bylo. Ale opravdu ta politika je umění možného. Umíte si představit, jak by to vypadalo na Slovensku, kdyby tam vládl dál pan Matovič a prezidentem byl pan Korčok? Já si to představit nedovedu. Teda respektive dovedu, dělo by se to, co se dělo tady u nás, co se děje tady u nás. Tak, vezmeme telefon, nějaký... Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Tady Mirek z Vysočiny, Skalák. Já bych vám chtěl říct, že máte pravdu s tím ano. Já si myslím, že to ano dost nám už škodilo. Jo, je to teda, a myslím si, že i pan Babiš by chtěl vládnout sám spíš. Kdyby se to povedlo, tak jak jste to říkal. Jo, tak já z toho mám taky obavy právě. No a jinak si myslím, že i ty jeho europoslanci nám docela uškodili teda, že jo, i v tom zemědělství nám ty kvóty nikdo nepohlídal a furt na nás pracují ta Jourová šicí. Ano, ty jeho poslanci, europoslanci paní Jourovou nominoval dvakrát právě Babiš. Nakonec prohlásil, že se s ní názorově úplně rozešel, ale ona tam byla taky paní Charanzová a Dlabajová
a to jsou pro Evropanky protičeské jako vyšitý, jsou taky za ANO. No právě. No, tak to je celé. Vůbec nevidím, a mají teda a lidi jako jsou ty, jo, já nevím, tlačí na něj. No, a je, jak se to říká, děda vždycky říkal, musíš mít čistý ruce v životě, jo. Pak na sebe nikdo nemůže. A já myslím, že on nemůže, oni ho mají v rukách, jo. No, když by neměli, oni, prosím vás. Tak oni ho tam přimačknou a oni to tam odkejvá a tady zase to hraje na nás. Jo. Faktem je, že když byl Babiš premiérem, tak byl mnohem lepším premiérem než Fiala. Jo. A na druhou stranu musíme si uvědomit, a já jsem o tom tady říkal opakovaně, znova to řeknu. Babiš má postavenou na dluh samozřejmě největší fabriku na umělá hnojiva v západní Evropě v Německu. Ta fabrika, ta výstavba stála 1,2 miliardy eur. Na tomu půjčili samozřejmě německá Deutsche Bank, ale hlavně anglické banky. A teď si představte, kdyby šel tvrdě proti Evropské unii, tak by ho zničili ty věřitele, ty banky. Ty by ho zničili, on by přišel o všechno. Vzpomeňte si jenom na senátora Fischera, který přišel do Čech jako milionář, miliardář, měl leteckou to. Zničili ho totálně tak, že sice to nese jeho jméno, ale on je vožebračený úplně. A to ten Babiš moc dobře ví. Takže já o Babišovi tvrdím jednu věc. Je to menší zlo než Fiala a je to tanečník mezi vejci. Na jedné straně on totiž má velký zájem o to, aby Česká republika prosperovala, aby lidi měli peníze, protože největší výdělky firem působících v Česku nejsou z nějakého dovozu a vývozu a já nevím, co ještě, ale od lidí z český trh, to je hlavní hybatel ekonomiky. A když čeští lidé nebudou mít peníze, nebudou prosperovat jeho potravinářské firmy. Proto on se snažil, aby ty peníze těm lidem nechával. Tahle ta vláda, tady přesně opačně, ta nás chce totálně finančně zničit. Počkejte, až lidi... Dostali to za úkol. Počkejte, až lidi začnou v květnu dostávat daně z nemovitosti. Já jsem měl dneska odpoledne jsem si četl mail, napsal mi nějaký pán, který platil za 3+1, platil asi 1500 korun a teďka mu to vylezlo skoro na 4000 korun v Praze. Jo? To jsou ty daně z nemovitostí. Ono to někde stouplo i víc než 3x. Jo, takže toto všechno udělal ten balíček této vlády. Uvidíme, co budou lidi říkat, až budou platit takhle veliké peníze. A to není všechno, ono se to bude zvedat ještě ty daně za nemovitosti. Ono to teď bude nastupovat, tak jak to říkali v těch odborníkách. Ano, přesně tak. Tak ono to teď bude nastupovat. A teď ještě jako oni lidi už mají hlavě prázdniny, dovolený, ale ono pak to začne, jo, pak se začne všechno platit a bude zlé. Já nevím, no, bude pro lidi zlé teda. Tak, ano, pro lidi bude zlé a ten Babiš se snažil, aby lidem nechal peníze, aby mohl prosperovat jeho firmy potravinářské, protože je největší potravinář v republice, že jo? No. Takže, ale zase na druhou stranu nemohl jít proti Evropské unii, protože by toho zničila totálně. On to měl těžký. Já vím, je to koulí na obě strany. No, přesně tak, přesně tak. No, jak to říkal pan Štěpán, jo, ten to má zkouklý, jo. Dejte se, a ještě bych vám chtěl říct jenom takovou jako taky příznivoucí zprávu, jo. Vím, že tady chodíme na ty ordinace mezi doktory a takový, a je dost těch lékařů, jako by volilo SPD, jo. Takže si myslím, že to je taková vrstva lidí, který jako docela solidních, jo, a že asi taky záleží na, že vybírají tu stranu, která je solidní, že? Víte, vždycky. Že by to taky se chtělo zaměřit na tyhle ty strany, které krachujou, ty podniky a takový, jo. Nemůže žádná strana nemůže chodit po podnicích. Jak to říkal pan Štěpán, jo, nebo jak na těch vašich těch, jak jste včera byl, jo, nebo
jo, jak se tam na tom setkání, jak mi to říkali, že se dostávají do průšvu, jak tam sami o tom mluvili. Kdyby se to podařilo, ještě je nějak, jo, já nevím prostě, buď těm pánům je tam získat, nebo Tomio, nebo Tomio se s nima se všema spojit. Já nevím, no, ale myslím si, že pan Babiš by to nejradši uhrál sám za sebe. To ano, to by uhrál, ale to neuhraje. Tak jo, díky moc, mějte se, máte pravdu. Mějte se hezky. Mějte se, na shle. Tak, další. Vážený pane Kapele, již jsem v důchodu, proto mám dost času sledovat různé debaty i jednání poslanecké sněmovny online. Tolik lží, které člověk slyší od pořád stejně pozývaných poslanců, je až neuvěřitelné. Pro mě je jednoznačný kandidát pan doktor Ivan David a SPD. Ani druhého kandidáta nemám. Přeji krásné dny a pevné zdraví. Silva Vzatková z Ostravy. Tak já se domnívám, že takového europoslance skvělého, který informuje veřejnost o tom, co se děje a co zvládne, protože toho je strašně moc, to jeden člověk nemůže zvládnout, tak je Ivan David. A protože já znám, jak je velmi skvělý na čtvrtém místě pan Milan Urban, myslím, že tady v úterý bude, myslím, že zítra tady bude u nás rádiu, tak proto já tvrdím, že budu volit dvojku Ivana Davida a čtyřku pana Urbana. Takže myslím si, že to jsou dva nejlepší kandidáti, které tam můžeme poslat. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Ráda vás poslouchám a vaše informace předávám dál. A několik lidí, kteří nechtěli jít k volbám, tak půjdou a budou volit SPD, a to díky vám. Zdraví Princlová. Děkuji, paní Princlová. A to je přesně, mi dáváte za pravdu to, co jsem říkal už v sobotu na tom setkání v těch samopších a co tady opakovaně říkám, o čem mluvil Pepa ze severu ohledně svých rodičů. Když se s těmi lidmi bude bavit, s čím víc počtem se budete bavit, tím máte šanci přesvědčit ti víc a víc lidí, aby si poslechli ty informace, které nedostávají z té české televize, aby se dozvěděli tu skutečnou pravdu a oni mohou otočit. Moc jste mě potěšila, děkuju a mějte se moc hezky. Tak další SMSka. Vážený pane Kapale, mohl byste číst na pokračování knihu Spiknutí? A jak mohou lidé volit Vondru, jež po pravdivých úvahách panu Davida a Duláka prohlásil, že on to nebude poslouchat a vyhrožuje moderátorovi, že odejde. Tak to je demokrat a již vůbec nehovořím o tom, jak napadl pana Jandejska. Věřím, že uspěje s žalobou. Takový charakter nemůže do EU přece projít, píše Pašek. No, neměl by tam projít takovýhle člověk. A to vůbec nebyla řeč o promopro. On tam je podpis za tunel, který tam udělal za kolik set milionů. Ale on o tom nevěděl, i když tam figuruje jeho podpis. Jo. Takže je to všechno jenom na nás, na lidech, jak budeme volit. Já jsem přesvědčen o tom, že každý rozumný člověk, když vidí, jak proti nám jde tato vláda, proti nám lidem, tak nemůže volit nikoho z jejich kandidátky. Já bych to tak viděl a myslím si, že všichni rozumní lidé by si to měli uvědomit. No a pan Vondra, to je... Víte, já ho neměl rád nikdy. Mě... A nebudu říkat proč, protože se to nesluší. Tak dneska jsme se dozvěděli od Ropušáka, že Vrbětice nakonec vyhodili Čuk a Gek jako náhoda po návratu Fialy od CIA, Pepa ze severu. Tak ona 3 roky, já jsem si to přečetl, 3 roky vyšetřovala policie a pak řekli, že opravdu to vyhodili Rusové a že tady, ale to nebyly ty jména, že to byly falešný pasy a tak dále a tak dále. A co se dalo čekat jiného? Po 3 letech vyšetřování zjistili, že to vyhodili Rusové, když to řekli hned druhý den. Tak vezmeme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je vás Moravy. Já vás zdravím vás. A já mám jeden dotaz, ale bohužel jsem se nevrátila úplně přesně po pauze, tak nevím, jestli jste o tom nemluvil. A sice, co říkáte na to, na ten status umělce. Já teda jsem nesledovala zprávy v poslední době, tak nevím, jestli už je to jako na 100% schválený, nebo jestli je to nějak jenom zatím první čtení. Nebo nevím, jestli je to schválený nebo není schválený, ale aspoň z toho vidíte, jak oni
Jak oni se dívají na lepší lidi, jo? No je to strašný žet, protože důchodcům zkazovali, když vám nestačí důchod, najděte si brigádu, ostatním lidem, že najděte si druhou, třetí práci, ale podle mého názoru, pokud umělec se tím neuživí, tak asi je amatér, má to mít jako koníček a má si normálně najít práci. Ano, že? Přesně tak. To je každý jiný, no, je to strašný. No. To je, jako no, fakt, to je přesně ono, umělce... kdyby tam byla normální demokratická vláda, tak by takovýhle paskvil nemohli schválit. Ale já taky nevím, jestli to je, jestli to už je schválené, nebo jestli se o tom jedná. Taky to nejsem, nevím. No já právě nevím, jestli to vláda může jenom tak sama rozhodnout, nebo jestli je to něco, co musí přes parlament. Takže když to jde přes parlament, tak jsou to první čtení a tak. Ale na internetu to píšou, jako vláda schválila. Tak jestli... Takhle vláda, nejdřív, když něco vláda předkládá do parlamentu, tak ten návrh musí schválit. Jestli to bude, tam to bude prvně, pravděpodobně chtít schválit zákonem. A to musí nejdřív vláda schválit návrh toho zákona, dát to do parlamentu a tam to projde tím kolečkem, že jo, první, druhý, třetí čtení. Jo, a tam se to může buď schválit, nebo změnit, nebo odmítnout. Jo, takže, ale už jenom to, že tahle vláda s tím vůbec o tom přemýšlí a že s tím vůbec přišla, jo. No já jsem četla, teda nevím, jestli jste to taky četl, že v podstatě na to tlačí Evropská unie, že to je v podstatě výmysl zase z Evropské unie, což jako naprosto nechápu, proč by umělci měli být jako nějaká nadkasta lidí, že jo, každý přece, když si vybírá, čím se bude živit, tak si musí zvážit, jestli paní ta škola, Evo, kterou vystuduji, bude mě to k něčemu, nebude. Paní Evo, koho volí umělci? Kdo jim dává chleba? No to já vím, oni jsou jako i trubadůři, že co budou objevovat ty svoje vládce. Přesně tak. A oni, ty umělci, ovlivňují myšlení hodně moc lidí. Stejně jako média. Tak proč by jim neudělali takovýhle benefity? Když by měli zase zaručený, že je budou chválit a že budou působit na lidi, aby volili ty správné, které volit mají. Já vím, no jenom mě překvapilo teda zaprvé, že jsem četla, že je to fakt výmysl EU. A za další mě překvapilo, že ty umělce samotný hanba nefackuje. A že to vůbec není i té vládě blbý, to já se vlastně o tom bavím třeba s rodiči, kteří jsou ročník 45-53 a oni prostě říkají, no to je úplnej absurdistán, tomu by Havel ani nevěřil. Jako, rozumíte, jako, to už je fakt kocorko, které je, to už je, já nevím, to už se nedá vůbec pojmenovat. Ne, to, já bych to nazval úplně jinak, to není kocorkov, tohle to je všechno umyslný. Oni si, rozumíte, tady celá tato agenda 2030, my jsme o tom hovořili se Zdeňkem Chytrou hodně často, celá tato agenda 2030 vede k jedné věci. Aby se utvořila v Evropě, na světě, velmi úzká, řekl bych, elitní, šlechtická skupina a ti ostatní, aby se setřeli ty různé střídy sociální, a byli jenom otroci a chudáci, kteří budou vděční za každý žvanec. A do té nižší vysoké elity počítají právě umělce. Takže vůbec bych se nedivil. Evropská unie dělá všechno, co je jí nařízené. Uvědomte si, že Evropská unie vznikla jenom z blahovůle těch, kdo ovládají svět, těch bankéřů, Rothschildů a já nevím, Rockefellerů a Morganů. Kdyby nebylo od nich, tak by to nevzniklo. A samozřejmě za souhlasu Spojených států, bez nich by to nebylo. A ti mají tohleto... To řídí, že? To Německo mají pod palcem a Německo má pod palcem Evropskou unii. No přesně tak, ano. A je to tak, ale je to katastrofa. No. Je to katastrofa. Jako dívat se na to je strašné. Je to katastrofa. A ještě jsem měl jeden dotaz. Co říkáte na to, že oni neustále SPD snižují preference, což já tomu nevěřím, protože já si čtu poctivě třeba, když je nějaký diskuzní pořad nebo něco na CNN Prima News, tak si poctivě čtu názory všech lidí, co tam píší a tam skoro všichni píší třeba volil jsem ODS, teď budu volit SPD, nebo další, volil jsem ANO, teď to hodím SPD. Tak. A já mám podezření, že buď to teda budou chtít snížit jako postupně až jakože jim to budou furt snižovat a pak budou třeba tvrdit před parlamentními volbami, že SPD má pouze, já nevím, 4,5. Ano, aby ano. Jako lidi si řekli, Ježišmarja, přece nezahodím hlas. Ano. A možná taky čekám, že budou chtít manipulovat volby
A aby se lidi nemohli bouřit, že volili SPD a jak to, že teda nevyhrálo, tak řeknou, no ale viděli jste jejich preference, byly třeba 4,3. To je přesně, nevím, se to podezřeli. Klepla jste hřebíček na hlavičku. Jen si vzpomeňte na všechny volby, kterých jsme se zúčastnili od roku 2015, kdy vzniklo SPD. Ani v jedněch volbách, počínaje komunálními, krajskými, senátními, tam teda u senátních ne, protože tam neuspěli, ale sněmovními, tak vždycky mělo SPD ve skutečnosti mnohem vyšší výsledek, než byly preference zveřejněné v novinách. No. Tohle to je psychologický tah. Přesně jste to popsala. No, já oni si lidi řeknou, tak oni mají 6%, tak to já je nebudu volit. Není tomu tak. Je to schválně cíleně takhle dělané právě proto, že psychologicky to působí na lidi, aby je znejistili. A to znejišťování voličů SPD tady trvá už 9 let. Proto taky já říkám, že mají SPD, že má nejméně zaťaté voliče, ale nejvíce, řekl bych, váhavé. Jo, tak já teda budu volit SPD. Já jsem vlastně taky. V podstatě každý rok, každý volby, kromě teda ty minulý, to jsem vám říkala, tam mě pan David, když vystupoval na tým svobodným vysílaču a byl prostě pro tu vakcinaci, tak mě jako celkem polekal, takže jsem to hodila volnýmu tehdy, no. Ale budeme zase volit SPD. To je přesně ono. Kdybyste byla ceťatá, tak kvůli jednomu pořadu nebudete volit někoho, o kom víte, že se tam nedostane. A tak já jsem vždycky volila, ale tam fakt on skutečně v tom pořadu říkal, že by dokonce nařídila snadej povinnou tu vakcinaci, pan David, jo, což já mám problém s imunitou, já mám problém s každou vakcinou. Já jsem taky proti tomu samozřejmě. No, takže mě ale helejte, on od té doby, můžu vám říct, je to kamarád, od té doby velmi prozřel. No, však já jsem vám říkal, jak mám v okolí lidi, co mají problémy. No, já taky. Dost vážný, velice vážný. Já taky. Tak jo, no. Tak jo. Já nebudu zdržovat, děkuju za pořád, mějte se hezky a přeju pěkný večer, ano? Taky, naschranou. Taky naschranou. Tak, jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás i posluchače. Podle mne lidi jako Babiš nemají v politice co dělat, protože nejsou nezávislí. Olga Králová, Dobromín. Paní Olgo, ve Spojených státech do politiky nemůže jít člověk nemajetný. Tam to je takový společenská norma, že tam musí jít lidi, kteří jsou zabezpečeni, aby nebyli závislí na platu z politické funkce. Tam, kdyby šel do voleb někdo, o kom by se vědělo, že chce být zvolen jenom kvůli prachům, tak nemá šanci. Tady u toho Babiše je to trošku jiný. On, kdyby ho nedržel Evropská unie, Evropská komise a vůbec Evropské banky za krk, tak on by třeba dělal tu politiku trochu jinou. Já už jsem o tom hovořil v předešlém vstupu, co se týkalo Babiše. Jenomže přesně tak on je na té Evropské unii a na těch dotacích závislý jako každý podnikatel v současné době. Takže on tancoval na vajíčkách. Na jedné straně nechtěl jít proti Evropské unii, aby nedostal přes prsty a nezničili ho. A na druhé straně nechtěl jít proti českým lidem, aby měl kšefty ve svých českých firmách. Je to velice, velice těžká role a on to tady nedávno taky řekl, ne u mě samozřejmě, ten by asi ke mně nešel. Já ho teda ani nevoslouval, popravdě řečeno. Ale ten, když si prohlásil, že má tolik peněz, že se mohl na politiku vykašlát, ale že už to nemohl vydržet. Víte, a řeknu to ještě takhle. Jestli pak víte, a to platí pro všechny posluchače, od roku 1990, co jsme měli tady takzvané demokratické vlády, která vláda měla ziskový rozpočet na konci roku. Kladné saldo. Byl to v počátku, to byl Václav Klaus, který vyčlenil dluhy z privatizace
do speciálního fondu mimo rozpočet. Jo, tak házem měl plusový výsledek hospodaření. Po něm přišel Miloš Zeman a poctivě vrátil ten fond národního majetku, nebo jak se to jmenovalo tehdy, co to on vyčlenil z toho rozpočtu. A šup, ono tam bylo skoro 750 milionů korun, který Klaus nepočítal. A potom druhým a skutečným premiérem, který měl skutečný saldo plusové na konci roku, to znamená ziskový rozpočet, byl před covidem právě Andrej Babiš. A to říkám s tím, že není můj šálek kávy, jo, protože já bych tam měl radši někoho jiného než Babiše. Ale to je fakt, který se záměrně zamlčuje a neříká. Covid všechno rozboural. A protože Babiš je zřejmě ovlivňován těmi svými poradci víc než třeba, já nevím, Okamura, a tím mu nakukali, co je všechno možný, tak se choval tak, jak se choval. A taky potom covidu řekl v nějakém tom vystoupení v televizi, že se nechal ovlivnit těmi svými poradci a hovořil tak, jak hovořil. Já mu ale nemůžu zapomenout to, že on prosazoval zákon o povinném očkování proti covidu. To bylo největší zvěrstvo, který mu neodpustím. Ale na druhou stranu, a ještě jedna věc je, když byl poprvé zvolen Miloš Zeman prezidentem, tak prohlásil, že určité procento bude věnovat ze svého platu, že bude věnovat na umořování dluhu České republiky a 10 let to plnil. Andrej Babiš, když se stal poprvé ministrem financí, tak prohlásil, že svůj celý plat ministerský bude dávat na charitu. Potom byl premiérem a zopakoval to a dával to na charitu. Andrej Babiš je jediným politikem České republice, který z své politické funkce nebere žádné peníze. Jiného neznám. Tak, další telefon. Dobrý večer. Stište si rádio, prosím. Stište si, prosím vás, rádio. Ano, slyším. Dobrý večer. Ano, už se slyšíme. Tak můžete, můžete mluvit. No a kdo by byl jiný, když mluvíte se slovným rádiem? Máte trošku jiný hlas v telefonu. Já vás zdravím do studia Beta. Jsem strašně ráda, že takový pořad vůbec tady je. Že se dozvíme spoustu věcí, o kterých se nepíše v našich novinách. Televizi teda nemám, tak ji nesleduji. A jsou to šokující zprávy, kterým lidé ani nemůžou uvěřit. A myslím si, že to není pravda, ale je to tak. Je to ale tak. Se ptáte na to, že tady máme 600 tisíc ukrajinských lidí. Teď dneska vyhlásil policejní šéf, že je tomu tak. Načež pan Jurečka prohlásil, že 300 tisíc lidí bude bez zaměstnání, protože nebude pro ně práce. Ano. A já jsem teda z Havířova. Pracoval jsem v Nové Huti, teď je to byl to Mittalstil, teď je to Liberty. Mm-hmm. Vůbec netušíte, jak ti lidé jsou nešťastní, protože sice ano, mají plný plat, jsou doma, nemusí do práce, ale copak? Nevím, jak to dopadne. Ano, a potom ano. Tady bude ta Ostrava, tady bude město duchu a naše vláda nedělá vůbec nic. Ano. Tak jo, tak to je všechno nezvědět. Ještě k tomu, k těmu, jak jste říkala, k těm počtu Ukrajinců. Ano. Já jsem tady měl minulý týden pana Skalického a protože jsme oba dva se podívali na záznam ministerstva vnitra, tak ano. My tady máme opravdu přes 600 tisíc Ukrajinců registrovaných, ale ano. Zhruba dalších 300 až 400 tisíc, o kterých nevíme. Takže ano. Se předpokládá, že tady bude okolo milionu, to je 10%, obyvatelstva jsou tady Ukrajinci. A to je velmi nebezpečné. Je to strašné číslo a je to nebezpečné. Takže zdraví vás Karla z Havířova. Mějte se moc hezky. Mějte se. Naschledanou. Vy se také mějte hezky. Naschledanou.
Tak já se podívám na další SMS-ku. Dobrý den, v minulých volbách jsem volil srdcem Volný blok, protože jsem viděl, jak Luboš Volný bojoval proti covidu. Byla to chyba. Dnes bych rád volil Alianci národních sil, ale byla by to stejná chyba, i když mají perfektní program. Nejdříve musíme tvrdě a pragmaticky svrhnout tuto kolaborantskou vládu. Tohle se nemůže podařit jen pomocí SPD, Pepa z Ostravy. Pane Pepo, co se týče Volného, já jsem věděl, že se tam nedostane. Co se týče Aliance národních sil, kdybyste věděl o Alianci národních sil to, co vím já, tak byste si možná asi změnil názor. Řeknu vám jenom jeden fakt. Jestli pak víte, pane Pepo z Ostravy, o tom, že když si muslim vezme nemuslimku a je mu imámem povolen sňatek, že ta nemuslimka musí konvertovat k islámu. Víte o tom? Tak to je v islámu. Tam si nemůže bez té konverze tu třeba Evropanku, ten Arab vzít. A jakmile stačí říct jenom Aláhu si můj Bůh, beru tě za svého Boha a budu ti věřit a já nevím co. A je to, a jste muslim. A už se toho nedá zbavit. Jakmile byste se choval potom proti Aláhovi, jak byste se potom vůči němu tak vás stihne džihád, tak vás stihne trest. Předsedkyně Alianci národních sil je paní Vladimíra Vítová. Původně před lety se jmenovala Vladimíra Al-Málik. To ještě, když byla v předsednictvu ČSSD. Al-Málik byl Arab. Má syna Mohamada. Chcete mít politice muslimku, i když to tají? Tam totiž ještě v Koránu existuje takýja. To je Aláhem a Mohamedem posvěcená lež. Každý muslim může nevěřícímu lhát, do očí lhát, ale je to netrestné, protože nevěřící není člověk. Takže to je správná lež, taky já se tomu jmenuje. Takže ti muslimové, kteří už jednou přestoupili ke Koránu, můžou tisíckrát říkat, že to není pravda, že toto a tak dále, ale je to všechno jenom taky já, takzvaná účelová lež. Takže a to mohu pokračovat, já o té Alianci vím totiž strašně moc, skoro všechno, protože Alianci národních sil zakládal můj kamarád 40-letý, možná dýrak 40 let, Karel Janko. Potom z toho odešel kvůli zdravotnímu stavu, takže paní Vítová, jak sama napsala, mám to schovaný ten mail, uchvátila tuto Alianci. Sama sebe jmenovala předsedkyní. Místo předsedy, jeden z hlavních osobností, známých osobností, skvělých osobností v Alianci národních sil byl Ivan Kratochvíl. Když ho policie zatkla, tak ho a ještě dalšího okamžitě bez jakékoliv schůze, bez jeho vědomí vyloučili nejenom z vedení Aliance, že byl místopředsedové, to byli, ale i z Aliance jako takové, v rozporu se stanovami, schválenými ministerstvem vnitra, a v rozporu se stanovami si tam jmenovala své podržtašky. V Alianci národních sil byl taky skvělý ekonom pan Dlouhý. Už tam taky není. A jsou a spousta lidí, kteří nebyli špatní z toho, jak když viděli, jak to tam funguje, vystoupili. Pane Pepo, v Bibli, já nejsem věřící, ale Bibli je veliká pravda. V Bibli se říká, poznáte jej po ovoci, nikoli v podle slov. Chce to jenom hledat informace. Tak, teď jsem tady povídal a někdo volal, takže vem hold další SMS-ku. Tak pan David nás chtěl očkovat, tak tohle jsem až do dneška nevěděl. Další důvod, proč volit Alianci za nezávislost České republiky. No. Takže, pane Michale, volte si, koho chcete. Je to naprosto jedno. Naprosto jedno. Od vás tuplem. Protože
jestli chcete vyhodit hlas pod stůl, tak jako v případě Volného nebo Aliance národních sil, tak tak udělejte. Já jenom tvrdím jednu věc. Rozumný člověk bere lidi ne to, co říkali a to, co dělají. A mám pochybnosti o tom, že byste našel jednu jedinou špatnou věc na jeho práci, teda Michala, Ivana Davida, na jeho práci europoslance. Klidně všichni volte někoho jiného. SPD se může ztratit, klidně se může ztratit z politické scény. Jediná partaj, která se tady 10 let, mám 9 teda, abych 9 let za lidi rve, volte si, koho chcete. Volte si, až tady budou vládnout lidi, kteří vám budou brát baráky, kteří vám budou dávat takové podmínky, že je neuživíte ty baráky, pak se budete divit a bude pozdě. A takový čas nastupuje. Já to tady říkám neustále. Jen si volte Alianci za mír, jen si volte pana generála Blažka. Zrádci se za války stříleli. A Blažko zradil. Ani nevíte, proč, jak to všechno bylo. Já to vím, ale nebudu se o tom šířit. Tak vemu další telefon, pokud se mi to podaří. Nepodařilo. Dobrý večer, pan Okamura taky dával svůj senátorský plat na charitu. Zdraví Jana. Ano, máte pravdu. Tomio Okamura dával svůj senátorský plat na charitu a ještě navíc tady prohlásil u mě v rádiu, že jenom daně za to, daně, každý rok daně, které platil státu za podnikatelskou činnost, tak byly vyšší než jeho příjem z politiky. Tak teď mu ten telefon. Dobrý večer, podařilo se mi to. Dobrý den, Jiří Davina Zabartová. Chci vás pozdravit i posluchače. A máte pravdu o tom, co tam povídáte. Ale chtěl jsem říct jednu věc. Mám obvodní doktorku a v těch letech, kdy vás postihlo to onemocnění vaše, tak se mnou to seklo taky. Mm. A během 2-3 let jsem měl takový nemoci, že jsem úplně čuměl, co se vůbec se mnou děje. Mm. Měl jsem úplně rozbitý imunitní systém, mrtvici, ucpaný cévy do krku, no prostě hrůza. A přitom očkovat jsem se nenechal. Ano, to zavinil i ten covid, já to mám podobné, já mám teďka problémy s nohou ohromný. Ano, protože mám rozhodnou plic, tak můj plicař mi říkal, vy jste měl covid. Hmm. No jo, nevím, mě se šťourali v nose a říkali, že ne, a on říká, no, to se vám můžou šťourat, kde chcete, to prostě musí být jiný testy, ne? Hmm. No, tak jo, no tak prostě málem mě to zabilo. Ale co chci říct? Moje obvodní doktorka mi 2x zachránila život. Za to jí teda hrozně děkuju, ale já jí nevěřím. Protože když jsem k ní chodil na kontroly, tak její sestra nedělala nic jiného. Já jsem seděl 2-3 hodiny v ordinaci, no teda v čekárně. A sestra nedělala nic jiného, než volala pacientům, přijďte se očkovat. A když teda přišla řada na mě, no vy tady všechno máte, i tetanus, a nechcete tady tohle očkování? A já tenkrát naštvaný jsem řekl, ne, až tady budete mít Sputnik, tak mi zavolejte. To byla recese samozřejmě, protože jsem věděl, že jestli Sputnik nebo Pfizer, všechno je to na prd, jo. Protože vás poslouchám několik let a vím, o co jde. Ale od té doby s tou mojí doktorkou mám problém osobní, protože, jak říkám, ona mi 2x zachránila život, ale za ty prachy ta její sestra volala dvě hodiny, když jsem tam seděl. Ano. A volala lidem a přijďte se očkovat, přijďte. Protože měla 500 korun za injekci, za očkování.
No, já jsem slyšel víc, okolo 700. Já nevím, mě můj kamarád obvodní doktor říká, že mu nabízeli 500, no tak nevím. No, tak jako... Jako to mě hrozně na ní mrzí. Ale mám velkou radost, já tady českou politiku neposlouchám. A když, tak je od vás. Ale dennodenně sleduju tu slovenskou. A mně se hrozně líbí, že tam Fico prostě dělá pořádky a že oni tam mají i frajera na to, aby vyšetřoval tenhle ten covid. Jo, že oni objednali minulý rok, já nevím, 5 milionů dávek a museli to spláchnout do záchodu. A teďko prostě ten Fico řekl, nebo ty jeho ministři, že to začnou vyšetřovat a začnou prostě na někoho ukazovat a že si to sakra někdo odskáče. Tak a to je přesně to, co se mělo stát taky u nás, ale nestane. Takže jo, díky za zavolání, budeme muset končit, protože končí celý náš pořad už. Přeju krásný večer, nashledanou. Já vám taky, nashledanou a díky za zavolání. Tak vážení posluchači, já se s váma musím rozloučit, protože už náš pořad skončil a jenom bych chtěl upozornit, že zítra od 19. hodiny si budu po Skypeu povídat právě se Čtyřkou na kandidáce do Evropského parlamentu za SPD panem doktorem Milanem Urbanem. Takže když budete chtít se ptát na cokoliv pana doktora Urbana, tak budete mít zítra určitě možnost. Ode mne to je všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.